A, dobrý, už jsem se lék. Da, já se ještě podívám rychle. Je to aspoň Scooby-Dooby. Chceme titulky, ano, vybrat se, to ne, brightness mám. Nastavení kláves to já uvidím, jak to potom se mi bude hrát. Full HDčko máme, mám to i udělané, aby to bylo roztažené, aby to nebylo 4:3. Takže to je asi všechno, takže příjemnou zábavu. Easy, normál a hard je zamčený. Já bych to nejradši dal na easy. Teď se vsadím, že mi to nepůjde a budu si zasekávat, ale to by si říkal. Takže jedeme normál. Filmečky jsou ve 4:3, hra už je roztažená. Zabili Kennyho! Tak bully intro. Stan. Ty vole, tady Kenny a Stan, ještě přijde Cartman. Hey, Josh, get out of our way. But I've got to finish up my story on the basketball team for the paper. Yo, dog, Kenny, chill out, man. Leave him alone. Come on, let's hit the showers. Yo, dog. You said you were coming home early. I said that to mom and dad, not to you. It's always the same story with you. I know why you don't want to come home. Finally get rid of mom and dad and you think I'm going to sleep at home? Wait, Shannon. I'll go with you. No, that's quite all right. You just go. Let's beat it, Kenny. Are you sticking around? Yeah, I'm gonna shoot a few more baskets. Okay, whatever. Catch you later. Denied. Tak, dobré, už máme gameplay. Rychlé, sweet intro, tak jak se to vládá. VASD. Vypadá docela dobře na 2004 nebo 5 hru. Tak, moment. Můžeme ještě dropnout. Nějaký solidní dunkoš. Bam! 2 body, yo dog, můj hochu. Pozor. Ty píčo, absolutně easy. Tak, sprint je mezerník, okidoki. Hruzo na svalence na střední, který určitě píchá. Spoustu školaček. Tam je auto aim. Je no, a. No nic, odcházím. Začíná tady být, to je Tanner. hey, it's me, T1. I'm gonna dunk some bars. Boom. True baller test, jenom nejvíc real hráč dunkne. Hraješ za týpka, co tě šikanoval na střední? Držte píču, chat, ok? Jsem nezačal YouTube kvůli tomu, že mě někdo šikanoval, idioti. Nepůjdu zpátky, pokud nebudu mít svoje věci. Jsem to hrál v češtině, možná to je čeština, jsem ji neschánil. Já jsem schánil ten patch, aby to běželo v tomhle tom. To je nová do NBA 22K21. Damn. Jo. That must be Ashley calling me. To musí být Ashley! I should've turned off my cell phone. Kurva, měl jsem si vypnout telefon. Zas chce Ashley, ta čůza. Aký to má multiplayer? Co? To jsou 80% všetu je, protože je tu někdo šikanuje. Jo. Jo, jsme na nich za 20, děkuju. Ty vole, teďko najdu mobil a bude tam. Zdvihnu ho a... Za 7 dní. Hello? Kenny, you were supposed to call. Did you forget about our date? Ashley, no. You know me better than that. I just finished practice. Just a quick Yoink. Shot. Yoink. Good. And don't be late this time. See you, baby. Oh my god. Hot čokoládová přítelkyně. Hail to the king, baby. Hey, what the? Where's my bag? Ty vole, mnohem lepší by tenhle začátek byl, kdyby byl nahej a ukradli by mu oblečení, až když se svlíkne a pak by si musel hrát jenom v županu. A pak by přišel nějaký cápek v koženém obleku a já bych mu musel sdělit, že kožený klub je až o pár ulic vedle. Tohle je záznam naší hry, poslední. Co tady máme dále? Jdeme do sprch. Je čas. Come on, man.
Není čas si dělat vlasy. Skokot. Ty vole, to jsou velice příjemné sprchy. Vysprchu se později. No, já doufám, že uvidím jeho půlky. Media Benjamin, dík za 50, díky moc, šéfe. No nic, odcházíme. Podezřelé. Já bych se nevím, co se má dít, jako co má být to zlo v tom obscuru. Já jsem jenom vždycky sledoval, jak to hraje bratr, protože se v tom dostal dál než já. Mě to nebavilo moc, když jsme měli PS2 doma. Ej, ještě jeden baller. Tak, odcházíme. Je divný, že tam nemáš češtinu, mám Origo hru a tu češtinu má. Já to mám ze Steamu. Na DVDčku nebo na CDčku to asi jako třeba mělo češtinu. Jako integrovanou, ale já mám Steam verzi, kterou mám hozenou do Full HDčku. Do Full HDčka, takže tu češtinu bych tam mohl jako stáhnout asi samostatně, ale ty vole, tak já to předabuju lmo. Já znám jenom dvojku. Dvojku mám taky koupenou. Je prej vodu z horší, a tak když taky průjmem, než tohle bude zábavný. Pablo, dík za 2 měsíce, Sargas, dík za 25, vítejte u hororového maratonu. Já to ochladím. Boarding school, Gčko. OK, padlock, to určitě budeme muset odemknout, klasiker. Díky za prodloužení sabu do listopadu. Zjemnuté dveře, nemohu je otevřít. Absolutně poseknuto. Pam, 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 nech to rabovat Vojtu Kotka, chat, clueless. Gymnázium. Aha, to je jeho dejchání. Dveře musí být zamčeny. Tak kurva ty vole, kam mi dal tu tašku ten kokot? To je moje stamina. Na ty dík za 25, děkuju ti. Kam ještě můžu jít? Co to je za zvuky? Někdo to prolejzá křoví, můžu semhle? Back to school. Kurva, co to je za cestu, ty vole, ze školy? Nevěděl jsem, že to je zahrada. Tak seš debil, když sem chodíš posilovat každý den, jebe jim. Co to je za ško... A vypadá to dobře, lapí si vezle. Dveře jsou zamčeny. Co je tady vzadu? Nejde nic jít. Chat, gymnasium je tělocvična, ne Gimple. Ne asi. Fakt normálně, idiotský chat, ty základní angličtí, ježiš, já musím jít sklepem. Průměrná průmyslovka včer, jdeme do dílen chráněných. Baterka. Sticky tape může být použita, aby si spojil 2 zbraně dohromady. OK, zajímavá mechanika. Už slyším soustruh, clueless. Školník je pouze hladový dole, půjdu se tam podívat. Zkombinuj zbraně s flashlightou. Step 1. Podrž kvéčko, directional arrows, aby si vybral sticky tape. OK. Zmáčkni enter, aby si aktivoval sticky tape. Připojni lampu k a vyber zbraně. Kde jsem vzal pistoli? Kde jsem kurva vzal pís... Já jsem byl ve škole s kvérem. Já jsem doslova šel posilovat do americké školy rovnou s kvérem. Co ti jebe? Ty píčo, to je jak založená. No já mám okay, dost. Let's go. Ty vole, kámo, ale to je ale drsný, jak to má přilepený. Jak se kurva střílí? Počkej, já se musím podívat do controls. Next weapon, Noom 2. Co to do prdele je? Sleduješ vůbec tu hru? Ne. Action. Change target je backspace, lock je shift. Reload je R-ko. Weapon menu je E-čko. OK. A jo. Right control, boost. Jak right control? Jakože víc svítíš. Piča. Dobrý, aspoň vím, jak se střílí.
A Shift B teda potom nějak, Backspace by měl být změna cílu. Ono to fakt má multiplayer. Ty vole, možná, že to mělo v té době, já nevím. No tohle to bude prdel, ty vole. Já se už tak přebinduju, ale já většinou, jaký jsem idiot retardovaný. Já většinou, jaký jsem dement. Ta stále má local co-op. Co-op to má? Jo, to si pamatuju, že jsme to hráli ve dvou na PlayStationu. Že ty můžeš, protože tam máš pak víc studentů a buď máš jako NPCčko a můžeš měnit, za kterýho hraješ z těch dvou studentů. A nebo můžete normálně hrát ve dvou na split screenu, nebo na jednou screenu, na dvou ovladačích. To si pamatuju, že to takhle šlo na PS2. Jdu dolů, školník mi určitě ukradl můj bagel. It's friggin' creepy down here. Je to tu sečakramenský creepy. Vrabi, díky moc za nový osaba na hororový maraton. Děkuju a enjoy. Freeze, čete, mířím přímo na vás. What the hell? Co to bylo? Je tady školník vily? Je to tady už nějaký prorostlý? Nebo to jsou jenom starý trubky? Ne, to je nějaká sračka. Hold right control to activate. Jo, ty takhle probustíš tu temnotu. A jak moc se to přehřejvá. Jo. Takže to je jako Alan Wake předtím, než existoval Alan Wake. OK, zajímavé. Co je tady dobrého? Nic. Nějaký divný jehly a divné produkty. Boustej z toho streamu videa na YouTube. Ode však máš záznamy tady a záznamy jsou na Agrailovo stream šílenství, komplet ze všech streamů. Nemusíš se bát, kamaráde. Jsou tady kleci mojí velikosti. To jsou pro tebe, tenere. Tady je Grefaj. The plot thickens. Školník tu má zajímavé místnosti, ty doslova Filch. Co to je? Sem tahá neposlušné děti. Si mi plus rep na můj stejn. Ne. Dvojtečka spojovník uzavírací závorka. Ne, ale díky za 40, děkuju. Tyjo, já doufám, že tady bude mapa, prej, jak se budu ztrácet v té hře. Klasický Resident Evil Experience. Ty vole, tohle je jako za školou? To není v ponorce? Zamčeno. Má ta hra jen scary vibes, nebo tam jsou jumpscary? Outlast bude zítra. To je ten školník, co po vás uklízel skřínky, když tam svůj spoužák nachcal. Hele, crackhead! No, have pity, no. What the hell is this place anyway? Hey, please, don't hurt me. Chill out, I'm not gonna hurt you. Huh? Oh, you fell for it too. Fell for what? You don't get it? We've gotta get you out of here quick. Okay, let's bolt. Ty ses taky chytil? Don't abandon me, whatever you do. He's nuts. I won't. Musíme se odsud dostat. Osvobodil jsi studenta, je to tvůj teammate. F-kem můžeš převzít kontrolu. Když máš teammatea, druhý hráč může vzít pause undo. Jo, na jedný klasnici to můžu hrát ty vole dva lidi, nech ti nejepká. Porovněj si s ním plešku, D. Modí permaban tady z toho kripla. Sorry, ale jako, ale tady vole, můžete mít low humor. Jenom, pokud jste sapnutý. To je Johnny Sins, když skončil na kreku. On nemá jednu ruku, všichni má jenom ty vole, všichni má jenom skrčenou. He always hides a gun in here. Vždycky si zde schovává zbraň. No odevírej, já chci další kvér. Někde v záznamu Batman Arkham City? To jsem doslova nedohrál. Mrkni se nejdřív na dohrané hry pod streamem, než se na něco takového zeptáš. To je Jesse Pinkman. To je Jesse potom co zdrhnul v El Caminu. Budete dávat během maratonu Dark Corners of the Earth? Vykřičník program, je to v titlu. Vrabi, díky za dva darovaný, díky moc. Ty píčo! To co je? Já nevím, jak to mám loknout. Jak se loknou ty animáci? Suck on these nuts. Už jsou dead? Má auto aim? To ti jebe, ty vole, tady je další. S tím moc neserou.
Jak bez munice? Jde do něj, dává mu to damage, když má ty vole tu temnotu. Moc nepřijde. Kamu, já nemám nic! Let's move. No jistě, scripted smrt na začátek hry, já to věděl, ty vole. Já jsem svítil pravým kontrolem, ale to nic nedělalo. So, tell me, how was your date? Kenny didn't come home last night. You guys must have had a wild time. Yeah, right. Oh my god, tangoše! To jsou fakt prcičky. What did he do? He stood me up. I'm getting fed up with your brother. But then, if he wasn't with you, maybe he... You think that something happened to him? And Josh? Where's Josh? Principal's always watching us like a hawk. Come on, hurry up. Mr. Garrison, lock the gates and send the latecomers to my office. No v téhle verzi ty Sum 41 nejsou, no asi kvůli prostě ty hudební copyrighty většinou vypršejí nejdřív, a když to vydali znova na Steam, tak už neměli licenci na ten song. Hey ladies, what are you so gloomy about? Kenny's disappeared. You wouldn't know anything about it, would you? Proč umře Kenny hned na začátku hry? Nobody's seen him since last night. I'm really starting to get worried. I know. Aliens beamed him up to their ship, did some experiments on him, and finally killed him. Josh, please take your seat, young man. All right. This morning we are going to talk about genetics. I think we'd better call the cops. What do you think? Hey, if he doesn't show up, let's meet at the cafeteria at 6 and go look for him. But the cops would tell my parents. Great. My first real investigation. Yes! Můj spolužák se ztratil a pravděpodobně umřel, konečně. Hail to the king, baby. Nothing works in this crummy school. We're leaving in 5 minutes anyway. Quit it, jasně, že to musí točit. No time for that. Come on, we need to record our investigation, don't we? Aha. Quiet, someone's there. VHS Coomer. It's okay, it's just a janitor. Jenny's, neplacený moderátor školy. But how are we supposed to get out now? Klasický školník je ten záporák, nastaví doslova zamknout. We found an old map of the school. This should help us. Shannon Matthews vyhrála Champion Genius Broadcast Beauty Tips od Ashley Thompsonový, koho to sere. Tak, co potřebuju? CDčko, na to se bude ukládat hra. A disk. Disk tě nechá savenout, když chceš. OK. A jak se savuje? Počkej, jak se kurva... If we get caught, we'll be kicked out. Jo, tak to použiješ přes kovečko, chápu. Co to je? Baseballka, můžu s ní rozbít věci. Můžu rozflákat tadyhle tu... What's the matter with you? Ty pičo! OK. Jak je ta škola velká, když není potřebuješ mapu? Kamo, každá škola má mapu, říká se tomu doslova, ty vole, normálně požární plán, ne, ty vole. To jsi to nemohl nechat, až půjdu do učebny a bude tam cedule, teda tabule. Super. Nějaké ty nehty skřípající o tabuli Woodfix. To až budu hrát za tu blondýnu, co má nagilovaný nechty, tak takhle, ty vole, tam jí nechám oskřípat ty nechty. Tohle je, říká se tomu evakuační plán, to je přesně ono. Jdeme, administrativní. It's a glass door. Proč by mi říkali? Proč by mi říkali, že to je glass door? There's something else to do here. To je ono, odemknu to. Ty pičo, ses poslal s tím alertem? Já ho neposlal, na mě to nemůžeš svíst. Animace dveří, skvělý, ty vole. To bude úplně úžasný, až tady se budu ztrácet a budu procházet stopky. Momentíček, jenom to... Kamu vidím monster? Energy drink. Kamu to je monster, ty vole, jebeti? To ještě předtím, než Death Stranding to měl licencovaný, si Kojimbo klasicky vykradl další hru. Ano, dělám si monstříka. Ty vole, to je Mášova hra, kamaráde.
Co je to tady dobrého? Reel of wire. Forcní lok pomocí drátů. OK. Promiň, že má základka ani střední neměli tuhle mapu, ale to je tím, že jsou stavebně jednoduchý. Kámo. Tvoje základka i střední oboje měli takovouhle mapu. Říká se tomu evakuační plán a každá budova to musí mít podle požárních vyhlášek, ty vole. Když tam jsou desítky lidí. To, že to není nikde veřejně vystavený a není to ty vole jak cedule, když jdeš ty vole někam do parku, to je něco jiného. Ale evakuační plán musí mít každá takhle velká budova. No to je protokol. Tak. Moment. OK, forsujeme tady zámek. On měl jenom jednu místnost ve škole. Jo, ten podpis bude, že měl homeschool a že ho učila jenom máma. Cardmane, díky za 4 killče, každopádně, děkuju ti. Terminátore, děkuju za 28. Tak, já nevím, jestli pak tady bude mapa, ale myslím, že z mlhavě si pamatuju, že na PS2 byla ty vole mapa. Zamčeno. Abych se spadl potom nestrácel, tak aby to bylo to. S ním to vypadá dost dobře. Jo, ty vole, s ním to vypadá dobře, jako na to, že jsem... Zvažoval, jestli to vůbec jako mám... hrát a zařadit to do hororového maratonu, tak zatím to vypadá fucking sweet. Mapa, péčko. Jo, takže tady vidíš, kde jsou ty Ashley, Shannon... A já jsem Jason. OK, co tady ještě dalšího? There's nothing left for us here. Jak není už, ty vole? To jsi to vzal rychle, ty klikat. There's nothing left for us here. Prosím tě, drž hubu. OK, je to pitná voda. Jdeme na chlapské záchody. Jsi tam nebude díra, ty vole. This place reeks. Fujky, tohle to místo smrdí. Wow, nevypadám zas tak dobře. Nejde ten drát zkombinovat s tou pálkou, jakože bych si udělal Lucille. No jo, otevřu. Dělá se mi blbě. No jasný, ale se ptám, jestli tady něco je. Graffiti. Umění samo o sobě. Fun fact, skladatel, co dělal tuhle hru, bude dělat Dying Light 2. Fakt? Ty pičo, o 16 let později, no, proč ne? Holčičí záchody, jdeme zkontrolovat, jestli někdo nespláchl. OK, venta, samozřejmě, ale to bude potřeba někoho, aby mě vysadil. Odkud přichází ten vánek? No možná od té venty, na kterou se mi ukázala doslova kamera. Není to tu moc čisté. Tady vidíte. Ten mýtus, že holky jsou čistotný. Tady vidíte, že holky mají úplně stejně zasraný hajzly jako kluci. Úplně prostě klasiker. Shannon nespláchla, OKG, výborně, chat. Budu potřebovat pomoc, takže musím někoho vzít sebou. This place stinks. To není pravda. Copium, jen se nadechni pořádně. Staff room, tady jsou moderátoři. Taky zamčeno. There's nothing left for us here. Mnohdy hůř, jednou jsem dělal v hospodě. Zákaznice nespláchly. There's nothing left for us here. Drž hubu, prosím tě, staff room zamčeno, no tak asi jdeme to. There's tak asi jdeme, kámo ještě jednou zopakuje, že tu už není nic left for us a já ho zaškrtím. Na festiáku je holčičí hajzl něco jako žumpa. No a mnohem horší je, když jdeš na festiák v Sudetech. Hail to the king, baby. Chápeš, Mášo? Adame, dík za 15, děkuju. Tak, moment. Koho vezmu? Let's go. You have selected a teammate. Můžeš jim dát orders. Num 8, num 2, num 6, OK. Osmička je, ať ti pomůže. Dvojka je, že si změní zbraň. Šestka je... že jdou za tebou, 4 je, že mají zůstat, OK, jdem. WTF, ber Shannon, tohle je Shannon, ne? Shannon je ta černoška, nebo není? Myslím, že jo. Ne, to je Ačko, Shannon je ta bílá. Na začátku Kenny neměl umřít. Ale vole, prostě chcípnu a ta hra pokračuje, OK, drž hubu, vole, tak nebudu mít perfect ending, no, kurva, ty, kam to nešlo zabít, OK?
Kde byly ty záchody? Tady, to bylo na holčičích, že jo? Měl si utekat? Že mám jako restartovat hru a utíct? A co to jako změní v té hře? Jak to může být tak rozlišný? Where is that draft coming from? Bulldogu, díky za 19. Čet, mám to jako zkusit, jo? Jako jsme teprve na začátku. Když skipnu ty filmečky, tak jsem za 5 minut zpátky tady. No nebude mrtvej, lol. Mění to celou hru. Je to kanon. OK, čet, jdu to změnit. Ale jestli chcípne tak jako tak a nic to nezní, tak vás vyjebu do posledního blbečka. OK? Seriózně, fakt normálně. Jestli tady promrdám akorát čas na vás, idioté. Můžeš zachránit lidský život? Jo. Tak, skip. Jdeme do sprach, speedrun. More, tohle byly hajzly u nás na škole. Já na to nebudu klikat, Mášu, já ještě budu večeřet. Damn, that must be Ashley calling me. Je to jako Until Dawn? No jo, vlastně, ale on to někdo říkal, že tady v tom Obscure to by můžou ty postavy perma umřít, že to je jako Until Dawn. Že když ti prostě umře, tak ti umře perma. A že to jde dohrát tak jako tak, ale uvidíme, no, uvidíme. Nevím, jaký to bude mít jako úplně vliv na konec, ale asi nejlepší konec bude, když ti přežijou všichni, jako s uloženým, no. Tak, dobrý, jdem dál. Díky Perote za 13, díku. Díky si, díky zase pro Bibicu. Budoku, díky za 19. Pěkně na to, si z toho posereš. Dobře, Mášo, ukaž mi to. Já se nechcel odnout ten tvůj link. A už jo. Co to je, kurva? To je v 5hvězdičkovém hotelu. A on dneska mě měli tak nasral, on říká, hele, v pátek hnedka odjedu, nepůjdu s váma na bowling, ty vole, s Radovanem a s Lukášem a s tvojí rodinou, protože chci jet do Ostravy. Já bych přespal u tebe nejradši, ale bude tam Denisa, takže tam nebudu přespávat, protože ty vole, vás tam chci nechat, že jo, a říkám, tak já ti pořídím ty vole hotel, 400 metrů od mýho bytu, kde můžeš ty vole přespat. A Melichar, ne, já nechci. Mají tam saunu a budeš mít snídani a máš to půl kiláku od autobusového nádraží. A Melichar, ne, mě se to dotklo a já nechci spát v hotelu, ty vole. Já nepůjdu vůbec na ten bowling. Říkám, tak jsi píča. Melichar se změnil od té doby, co ten Bitcoin dal ten all time high, podle mě. Prostě je úplně jiný člověk. Ček, držím kvěčko. Jo. Takhle. OK, let's go. Ty jsi říkal, že nemůže u tebe spát? No nemůže, bre, Denisa tady chce bejt to, tady chce bejt solo se mnou. A já říkám, ty vole, však stačí dojít kousek do hotelu, ty vole, budeš tam mít super. Tam budou celý nadšení. Doma ti ho proplatím, ty vole, zaplatím ti luxusní ubytování, tady. Doslova o tobě řekl to stejný. Melchare, kkk, prolhaný, gamblující normálně. V pátek ho tady pořádně zmasím, kurva, jestli mi otevře nůž. Tak. Au. Hej, zmizí ta temnota, nebo jak? Já boj, díky za 53 a ty kusí díky za 21, machátore díky za nový, jo, děkuji. Uni ty špíno. Mansion se 17 pokojema, nenajde místnost pro kámoše. Ty vole, já bych tady klidně nechal přespat 6 lidí. Ale prostě, ty vole, jednou máš holku, tak se tak musíš chovat, že jo? Prostě hold, jako každý chlap, ty vole, má přistřinutý křídla. Je to, jaký to je, chlapci. Ty vole, fakt jako organizovat ty vole 12 lidí na jednu bowlingovou party. Příště na to mrdám, příště do píči dělám prostě narození. Kámo, já byl dneska celý odpoledne na telefonu. Jenom proto, ty vole, abych to všechno zorganizoval. Ještě byl stream a ještě tohle sto. Kokoti mi pošlou ty vole špatnou zásilku. Já tady čekám na kostým jak píčus. Příště na to mrdám, udělám narozeninovou party, ty vole. Ve dvou lidech, doslova. Můj klid, kurva. Udělám stream, ty vole. Dostanu aspoň donos, seru na kámoše! Budu sám! Pod papučák, držte píču, čet, ty vole. Ale jo, ještě vyhoňte si, OK? Pohoňte si! Pavlíku, díky za 2 kilča, děkuju ti, šéfe. Joko, Denisa, ono, co ti jebe? Co pak jim látím, co jsem John Lennon, ty kkt? Tak dej Denisu do hotelu. Dej asi. Lásko, vyřešil jsem to. Hail to the king.
Ty píčo, ne asi já s Denis soupeme do hotelu a Melichar zůstane u mě, ty vole. Tím pádem si nemůže stěžovat, protože splním to, co chtěl. Kalupe, dík za pět, děkuju ti, šéf. He always hides a gun in here. Tak, no nic, tak teďko bychom teda měli zdrhnout, no asi, nebo já nevím, ty vole. Čet, já ti říkám, kurva, jestli teďko, ty vole, tady bude ten samý ending, tak vás fakt rozjebu. Pome! Tady nejde jít! A, dobrý. Drž hubu. Ty píčo! Jak se mířilo, jo. Pome, pome! Last Game Blitz donatnul 1000 korun. Mám řešení, o Denisu se postarám a ty můžeš být ze soboty na neděli s Melicharem. No jistě. No jistě. Ty píčo, on jde aj tudy má. On už vzal toho bílýho. Plešouny v píči. Sorry, ček Klaude na heroinu, ale já musím běžet. Já žiju. Vy jste čuráci. Kámo, já celý ten začátek hrál proto, aby si stejně... Já ti říkám, že stejně musí umřít, aby to byl dramatický opening. Vyloženě jsem projebal začátek, abych viděl jinou 3-sekundovou cutscénu. Díky, chat. Však ho ale nezabili, clueless. Třeba, ale jo, no, nebyla vidět smrt, což většinou v seriálech znamená, že třeba nemusí umřít. Chat, podle mě to, jak ho zavřelo to dole s těma potvorama, ale nebyla ukázaná smrt, znamená, že možná ještě může žít. Je to klasický Game of Thrones trik. Bortomare, díky za 21 a Luki, díky ti za litříček. Mimochodem v pondělí chat v 10 ráno, nebo někde po 10, bude stream. Jak já s Artixem děláme reálnou práci, protože budeme v Praze jezdit s popelářema. Ne přes žádnou agenturu, protože ty už to neprodávají. S actual popelářema, se kterýma to Lukáš domluvil, přes doslova ty vole pražského ředitele odpadních společností. Takže já s Artixem se povezeme... Problém s ubytováním na hotelu je Melicherny. Drž píču, Melichar je Melicherny. Kkt? Papi CZ mi napsal Šašek, no to jsem já, ale co ty po mně chceš, Norme? Jsi tady poprvý, kurva, tak jako co děláš, vole? Až pozdravit, Radovan nemohl, Radovan maká. Radovan totiž 3 nebo 4 měsíce tadyhle z toho roku, tak makal na sestřině baráku a nechtěl za to peníze, protože to je sestra. Tudíž tenhle rok je Radovan na tom docela, ne jako bídně s prachama, ale prostě ty vole potřebuje každý den v práci. Jo, já zrovna vezmu Shannon. A Melichar by u mě musel být v pátek a v sobotu, a pak v neděli ty vole tady zůstat ještě taky a pak až jako v pondělí jet do Prahy. Ale Melichar to udělal epicky, Melichar mi nejdřív odřek popeláře a pak mi ještě odřekne i bowling kvůli hotelu. Takže ten zmrt přijede jenom na pátek a vysere se na bowling i na popeláře. Máme prostě doslova fake friend, kamaráde. Tak, já ji zrovna vezmu. No máme v pátek zmasakruju Melichara tady. V pátek ho prostě rozsekám. Jaké kámoše, všichni to jsou spolupracovníci, děláš si prdel, s Radovanem se znám celý život, ty vole, ještě předtím, než jsem vůbec cokoliv natočil. Tak, mapu máme. Artix nepoje přes tu popelnici vidět. Se líbí, jak Artix má asi o 2 nebo 3 centimetry, míň jak já. Říkám, ber tu bílou, počkej, a proč, jakože tato sta neumí ty vole mě vyzvednout?
bude bílá má sukni a tam polezu já, že jo, koukej. Aha. Do prdele, to jsem měl fakt vzít jí. Počkej, já ji ještě sundám dolů a jdu pro tu druhou. Moje, ne, dejme zpátky. Pojď se mnou, pojď, tom si, če, to, já to ještě svičnu. Ale jo, jako je důležitý, ty vole, tu hru hrát správně. All right, I'll go with you. Ty vole. Okay, I'm right behind you. Pome. Hail to the king, baby. There's nothing left. Marek se kudík za 1.42 nebo 3, jak já, dokončí to. Já nevím, o čem jsem mluvil teďko, bo mě chcete ty vole strašně moc vysvětlování. Já to dneska mám plnou prdel už. To fakt mrdám, vole. Nemám už jako fakt na to, ty vole. Organizovat tolik sraček. Tenhle měsíc byl nejnáročnější, to byl ještě furt bude jako tyhle nejotravnější měsíc tadyhle z toho roku. Where is that draft coming from? Tak, teď ty vole, jestli tam nebude, pojď. Oh my god! Tohle je nejlepší rozhodnutí. Tak to můžu nechat ty vole, zatím se najíme, čet, co je na to? Úplně vidím ty děti, jak v roce 2004. Nechali tu PS2 takhle prostě zastavenou. Zkontrolovali, jestli jsou rodiče doma a byl to jejich sexual awakening. Nemůže to být otevřeno bez stůl. A? Tak moment. Tak to furt neotvírá, tak co dělá ty vole jebejí? Tak mi lhala svině. No nic. Quickstar, díky za novýho, děkuju ti. Termixy, díky za stovečku, děkuju, díky za tvůj stream, je to odpočinek, je to každodenních starostí. Jo, dneska mám taky na streamu odpočinek. Vyloženě dneska je výjimečný den, kdy na streamu mám větší klid než mimo stream. OK, tak musíme najít někde tool. Drž hubu! Musím jít asi na poschodí, to vypadá. A nevím, jestli jich chci sebou. There's nothing left for us here. Kurva, ještě jednou to řekneš. Dej jí energeťák, ať to otevře. Já ho zabiju. Zkus to znova, teď to určitě půjde. There's nothing left for us here. Já tě, kámo. Tool je mainstream sračka a píču v Česku ty vole, nikdo neposlouchá Tool, vole. Toto je podezřelé, ale musíš tlačit takhle, ty idiote. Co dělá? Všechno jsou rýhy, tak dělej. Na Evropě 2 to hrajou pořád? Ne, asi prostě. Hlavně, že koncert vyprodaný za 20 minut, no to jo, ale to jsou všechno zahraniční. Minulé v O2 aréně nebyl jediný Čech, kromě mě. Tak, máme screwdriver. Včera jsem viděl Tool v bravíčku. Ha! Šroubovák se ztratil v téhle místnosti. No jo. Máš už koupený vela pro Melichara, nedá stream bez něho? Já moc dobře vím, co Melichar potřebuje. No nic, tak tady asi už nic dalšího není, takže může mít, ne? Tohle nejde vzít. There's nothing left for us here. Let's check the place out. Děkuju. On to potvrdí. Kde to bylo? Boj. Díky moc a kroz za dalších 1000 korun českých. Děkuju ti, šéfe. Teraz spať na WC. Děkuju, mě to došlo. Chat, držte píču. Já ho vyměním. Já ho normálně... Oh my god, worth it. Jo, kamaráde, tahle hra je zatím super. Opened the grid. It's dark in here. Don't even think about it. Oni to prolezli spolu, ty vole. Ani na to nemyšli, tuhle mini šukni jsem si nebrala pro tebe. A monstřík další.
ty si prostě léčíš monstrama na střední a máš QWERTY, vole, už v gymu. Ta hra je tak americká, že tady doslova, ty vole, ještě hraje Sam 41, no kámo. Drž hubu. Ale díky za 59, teda 40, jako díky za to lítěl. Co to je? Učitelský magazín. Ukazuje to 4 můzy, tedy i fyzika, že můžeš posouvat nábytek, když do něj běháš. Kámo, tohle z toho je absolutně přelomová videohra. Doufám, že dvojka je taky takhle dobrá, aby jsme měli content. Klíč. Rusty key. Měl by otevřít staré dveře. Okej. Ministerstvo zdravotnictví. Prodávali jsme energy drinky. Větší intellectual performance. Ty vole. Tady je kamera. There's nothing left for us here. Prosím, já tě žádám. Já pak musím vybrat to, ten note shell se scrollovat, jo. Já pak musím vybrat, kdy si savenu tu hru, protože mám CDčko. Protože jestli teďko chcípnu, tak jdu od začátku. Takže jestli uvidím monstrum, tak musím utíct, savenout a pak teprve pokračovat. Požívání takzvaných energetických drinků způsobuje závislost ve většině konzumentů. Navrhujeme, aby energetiáky byly zakázány a trestány zákonem jako drogy. Ha! Mike je pán skončil, tak jsem tu a grajele. Úžasný. Já jsem fakt potěšený, ty vole, že diváci mi pršejí, ty vole, ze všech světových koutů a vkusů. To je jako, ty jsi mi teď neironicky prostě napsal čau, hele, jsi moje druhá volba. První je Mike Pan. To je asi jako, kdyby si napsal čau, ty vole. Právě teďko, ty vole, jsem dojebal se 70-letou bezzubou prostitutkou. A teď mám čas na tebe. Děkuju, děkuju. Cením. Tady je další CDčko. Výborně, už mám druhý disk, tak asi já rovnou hodím save. Ale to nov by nepsal, prosím, saveček. Použít hru. Hell yeah. Já to ochladím. Jde mi noré, děkuju za novýho, děkuju, děkuju. Actually třetí, protože nov by je taky offline. Okay, it's recorded. Podle mě je ta hra víc nahlas než samotný Agrelus. No! Počkej, moment, tak já to trošku stáhnu o 5%. Za prdel pozná středověk! Jsem idiot failfish. Já to dám přesně na 69% hlasitosti. Jak strejík za killčo, děkuju za failfish. Ryba neúspěchu. Co je tady? Nic. I just know there's something else. A pozor, teďko už neříká nothing left for us here. Klíč k učitelské místnosti. Kolik otevřete beden v pátek? Ježiš, já jsem slíbil CSGO opening, ty vole. A teďko bude cancer v pátek, protože tady přijdou jako lidi na klasickou show, chlastací a challengeovací. Ale přilákám i doslova 5000 v 12 letech, protože budu otevírat 200 beden v CSGO. No nic, no. To nebyl dobrý nápad. Stanovy známky stojí za hovno. Je to dement. Asi propadne. There's nothing left for us here. Prosím. Co to jako je? Hail to the king, baby. Okay. Jenže s tím neotočím. Don't make so much noise. Is there anything left for us? Jaku trolle. Přijetí práce, 503, Public Private High School, finance Milo Leonard a Herbert Friedmanovi. 1899, dokončeno 1902. Main building, administration, practical. OK, tak to je postavený dlouho. Ty vole, já potřebuji šoupnout style s tím, abych otevřel tyhle dveře. Door is jammed, tak já jen otevřu tak jako tak. Uni! Je tady ještě, kudy jsem přišel? Zamčeno. Bruch.
Tak tady asi nic, tak když máme dva klíče, tak se musíme vrátit zpátky a najít místo, kde to teďko poje odemknul. There's nothing left for us here. Skutku? Aha, tady jsem to odemknul. A nevím, jaký klíč jsem použil. Co tady za ošklivě vypadající hru? Drž píču. To kolečko vem z toho odsunutý, jo? To nejde vyndat. Tyhle dveře jsou zamčené. To je někde úplně jinde teďko, nebo to jsem zase tady? Já jsem tady. Počkej, jaký klíč mi zbyl? No a oboje. Hail to the king, baby. Ty klíče tu asi nemizej, jako v Resident Evilu. No možná jo. Sluj panenský drčí krve? Díky za 22. Tak někde budou učitelské místnosti, které teď můžu odemknout. A nevím, jestli bych ji neměl radši někde nechat. This rusty key must open some old door around here. Ty jsi genius! Tady jsem byl, teď to jsem vysklil, ty vole. Běž zpátky. Jdi do souboru hry a smaž there is nothing left for us here.mp3. There's nothing left for us here. Kurva. Nevypadá to, že by to fungovalo. There's nothing left for us here. Kámo, tak ale co takhle držet píču? Tady jsem byl, tak něco stajíle z toho. Počkej, tady jsem taky byl? Tady je čeká ona, ne? Ne, tak tady tohle je novej sál. Co to tady je? Sticky tape! Co si můžu teďko přilepit? Já nemám svítilnu ještě. To si nepřilepím ani... Myslím si, že můžu přilepit svítilnu na baseballku, čet, až ji budu mít. Projektor se zdá být rozbitý. Takhle switchnout charaktery, aby to furt neříkal. Dobře. P select. Jo, tady máš ještě i ty charaktery. Give a hint. Excelentní studentka, narozená 86. Ty to už je milf. 85. Ježíš, ty lidi jsou starý, o 10 let. Už je dneska 35. Ty vole, to mi nepřijde moc jako, zalep mu držku. ne asi. Zalep mu držku, ať to furt neříká, ty vole. Použij ten sticky tape na jeho nevymáchanou hubu. To je cloudová generace, skvělý. Jo, staff room, výborně, od toho mám učitelský klíč. A tady jsem už byl, ne? Useless, I am not Hungary. A to je jenom průchod sem, ne? Je no. A tady jsem taky byl, to jsou ty hajzly zase. Jajx, kde je progres? Hail to the king, baby. Díky Pavlosi za 13. Tyhle dveře. Ah, odemčeno. To jsem zase tady dole? Co ti jebe? No, tak já jsem docela clueless. Co je tu? Do prdele, pozři mapu. Počkej, kde je mapa? Jo, tady na... Jak se switchuje? Jo. Clues. No to je jistě z té mapy, teda jako to moc nepoznám, no. No počkej, možná, že můžu teď odemknout tu, ne? Protože nás to tu zamknulo. What do we do now? What do we do now? Teď to tady odemknu. Tak hovno, no. Vylez do nejvyššího patra. To má ještě jedno patro. Asi jo. To byl křížek nějaký. To označuje smrt. Hail to the king. There's nothing left for us here. Jo, vlastně ty schody jdou ještě tady nahoru, já jsem kkt. Má ještě nějaký ten, nějaký strop. Pots of paint, nothing interesting. Kurva, tady jako to docela hučí, tady bude nějaký fight asi. Mám baseballku a nebojím se s ní umlátit. Ty, já neměl bych ji radši někde nechat, aby mi pak neumřela. Co to tady je, prd, žebřík? Ha! Co to je? Běž do pekla. Kámo, já nemám baterku, jak je mám zmlátit? Aha, oni jdou. To je ono. Got him! Move over! O, pozor. Mr. Walden, what are you doing here? You've got to get out of here. Quick! But those things, there, what are they?
I don't know. I'll make it my business to inform the authorities. Looks like you hurt yourself. It's nothing. Just get out of here. But I'm looking for Kenny. He's disappeared. Ano, jenom zmizel, če? Já ho zachránil. But how? All the exits are locked. I'll open the door to the courtyard for you. I have something I need to do. Remember, the light. Looks like we got ourselves into a real sticky situation. Ty lášky do píči. Jak vím, kolik mám životů, mimochodem? Je tady někde, jsou tady někde HPčka, potom co jsem teď dostal bídu. Jo, já vím, že jo, ale... Když se teďko jak poznám, kolik mám životů? No, to vypil, no. Jo, tady je cepáčidlo. A metal bar. Metal. Pim, pim, pim. Tak to si vezmu a jí dám baseballku. It's useless. Ty jsi useless, ty kokote. Kde je ta baseballka? Jo, na Ečku vlastně jsou zbraně. Tak. There's nothing left for us here. No jistě, že jo. Nepotřebuješ heal? Jak to poznám, ale? Obrázek postavy je zakrvavený, když potřebuješ heal. Jo, okej, dobře. Tak, ty, jak ti dám? Okay, I'll stay put. We can leave the building now. Walden opened the door for us. Počkej, když se za ní svičnu, může si vzít tu zbraň? Ne, nemůže. Já ji musím asi nechat na zemi? Jak jí dám tu zbraň? Víš, je jí dát? No já vím, že jo, akorát nevím jak. Čekej. Next weapon, ne. Tady máš návod, jak tu otravnou hlášku odstranit. Není zač. Jo, jo, určitě. Action, reload, change player, item menu, weapon menu. Co to mám? A počkej, už to mám. Mezerník a GIF. Teď ona má baseballku a já mám tohle. Takže teď budeme fightit. Fine, I'll stay here. Stay here, help me, follow me. We can leave the building now. Contact Walden weapon. Opened the door for us. Okay, let's move. Let's move. Tady je teda všechno. On nám otevřel dveře dole. Tady jdeme. Zatím docela pohodindače, tyhle. Nemyslím si, že já tady jako rypnu v tady tom playthrough. Smiley Facey X49, už odemyká. Odemyká tady ty hlavní dveře. Aha, škola je zavřená. Kokote, tak tyhle odevřel. Walden opened up the ground floor. We're free at last. Free! Konec hry? Hail to the king, baby. Knedlíku, dík za 28. Miss Ashley, what was your reaction when you saw those creatures? Get lost. Do you really think you'll get out of here alive? Don't bug me, okay? On to furt natáčí, to je kokot. Cut it out, I'm too scared to get around. Oh no, the battery's dead. Big surprise, you've been filming for hours. It's not possible. So any luck? The idiot. Stupid phone, get no reception. On má hodinu, on má hodiny kumr kontentu natočenýho. On doslova si natočil hodiny, ty vole, těch tangáčů a koziček a teďko nemá kameru, aby natočil to, jak se tady dějou super, ty vole, nadpřirozený věci, to je debil. Průměrný masturbátor. CDčko. Disky, mám dva, tak se tady můžu ještě tak uložit. Prosím. Já tě žádám na kolenou. Hovno, dáme znova bol. But what was that stuff in the attic? Co to bylo, ty vole? Nevím. Počkej, mám mapu tohohle místa? Administration, Friedman, otazník. Parkování, amfiteátr, gym. Co je dormitory? To mi něco říká, ale teďko si nevybavím na český ekvivalent. Dormitory je česky co? Walden, I could never stand him. Koleje, jo, ubytovna, jasný. To je intrák. Takže tady jsou mají být ty klasy, ne. Tady? Classrooms. Pojďme najít toho blbečka, než bude tma. Ha! Kde to jsem? Další baseballka. Jak poznám, jaká zbraně lepší? Ty to nemá žádný staty, ty vole, ty zbraně.
Já reálně, já nevím, jakoby jestli poznáš ty vole, co je lepší. Držu. Tak, moment, monstříček. Kovová je lepší, dobře. Měl bys si to uložit, čet, relaxujme, ty vole, hoši. Já nevím, jestli vám to někdo řekl, ale já jsem tak trošku god gamer hororových videoher. Hell, já tady hodlám dohrát, vole, 10 hororových her, vole, během 2 týdnů, ty kokot, rozumíš mi? Já nepotřebuji žádnou pomoc. Zahrávalo na PS2? Okay, byl to na PS2. To je aluminium baseballka. Pojďme tu Dima. Díky Roxor za 46, to je on. Chatting. Stan, what are you doing here? Nothing, dog. I'm just editing my notes. If you want, I can do the same for you for only thanks. Nothing, dog. And you? Why are you hanging around? What? Is something wrong? Haven't you seen in the hallways? All the monsters creeping around? It's a real hellhole. Whoa, dog. I don't know what you've been smoking, but you need to stop. Don't tell me you didn't see anything. You didn't notice anything bizarre? Yeah, everything I see up in this piece is whack. So what do you think those noises are? I'm not kidding. We can't find Kenny. What? You better Even quit Mr. jerking Walden me. Walden was injured. He had to go to the infirmary. We're stuck here. We've got to tell Friedman if we want to get out of this school. Whoa, your story's starting to get interesting. All right, I'll go with you, but you... You better not be punking me. Ty kace, něco trošku divné, myslím, že já unlocknu ten infirmary tam. Don't you want me to come with you? Držu, bu. Vzal si paper cup. I took 3 paper cups. That should be enough. Počkej, na co vzal 3 paper cups? Jako k čemu? K čemu enough? Já to nechápu. No, ty tady klidně zůstaň, blbečku. Tebe nechci. Já půjdu se svojí girl. To je acting jak v The Room. This lock looks easy. Tak ho vypač, ale na to nemáme drát, že jo? Takže, ne, počkej, mám ty vole, reel of wire. Stan would do that faster than me. Stan by to udělal rychlejš? Jo, no, jo, no. Udělal se ho vysílačky. Udělaj, je to proto, aby si natočil Two Girls, One Cup? Skvělý. Divné zmizení. Leafmore vysoká, teda střední, je znovu v srdci centru kontroverze. Greg Anderson, student druhého ročníku, zmizel během pondělní noci. Ano. Šel se vyléčit, protože se cítil docela špatně, ale zmizel. Muž za to školník. Spolu s kuchařkou. Rozřezali ho a udělali koláčky. Taká byla Duna? Super. Sava chudík zároční, když Sava Ghost Radík zároční, tak též. Drž hubu. Co je tady? Učitel zapomněl zamknout, ještě že nezapomněl spláchnout. Tak, už mám mapu. Žádný monstříček, co je tu? Bouchačka! This is getting serious now. This is getting serious! Select the gun, E, direction, shift, a boom boom. OK. Můžeš změnit target backspacem. Jo. Amunice, team amunice, jo, rozumím ti. Byly tady náboje, je tady i baterka. Vypadá jako nová. Tak já si ji zrovna přilepím. Víc už toho tady není. Nema. Takže, jak to bylo? Tape a k pistoli. Tadá! Dej hliníkovou pálku, ať si nezadře třísku. Co to bylo za manly zvuky? To šlo určitě... Tak to je fucking roll, gachi. Kamaráde, to doslova jde z posilovny. To zní jako melichár. Kámo, to zní jak melichár v opičím alertu. Tohle samozřejmě není baiting, jo? Opičí alert, nikdo neposílejte, děkuju. To je z koženého klubu. To je z boys klubu. Moment, musím to zase lockpicknout. Nemá to? Ten drát nemá počet jako použití? Jenny posiluje. Oh oh. Co to slyším? Oh shit! There's nothing left for us here. Jo, drž hubu, kamaráde, ty vole, rozhodně tady něco je. Kde to je? Aha. Zbio! To je ono! Got him! Já jsem praštělý. Jak jsme zbili.
Takový týmový beating, prostě vypadní ty vole. Borci tady invadnou školu a dostanou najebáno baseballkama. Duna 2 je špatná předělávka staré Duny. David Lynch by se v hrobě měl otáčet. Počkej, moment. Za prvý, Lynch není mrtvej. Za druhý, to není Duna 2. A za třetí, původně to ani neměl točit Lynch, měl to točit Jodorovský. Jebe ti. Ty jsi úplně mimo. Plus, jsi to určitě ještě viděl ty vole někde 480p, protože to ještě není v kinech. Nebo respektive dneska už večer, jo, ale to by si teď musel přijít z premiéry. Nech ti nejebka. Nech ti nejebka, bratře, ty jsi úplně mimo. Aha, ona už je nějaká skrvavená. To je remake? To není remake, to je prostě jako, to je znova adaptace, akorát to od začátku, není pokračování. V cizině to je v kinech dlouho? No to jo. Je to soft reboot? Já mám možná tak soft ptáka, ty vole, pokaždý co slyším, soft reboot. Něco proti kinoripům? No tak jako obíráš se ty o zážitek, že jo, ty vole, jako to je... Mně to je jako uprdele, že jo, ale... Možná je čas, ty vole, dospět, no. Broom a cleaning. Není tak kvalita obrazu dobrá, leč není to ono. Ty vole, ten borec prostě na férovku dropne. Ano, viděl jsem to ukradený a ještě k tomu nevím, že David Lynch furt žije a ještě k tomu mám retardovaný názor na ten film. Bráško, vůbec já se nebudu zrušovat, ty vole. Ty prostě běž dělat filmovýho kritika, ty kokot, protože jsi úplně mimo a píšeš ty vole jak autista. Hail to the king, baby. Kolongo, díky, Cashbine za 32, Galov asi jich za 2. Hail to the king, baby. First aid kit, to je full heal, předpokládám. Já se teda budu vzrušovat. Tak, baseballka by měla mít stejný damage a tady vymlátím dokovy trofé. Co je tady? Velký dveře? Well, let me see. Krávo, ta škola je obrovská. Hail to the king, baby. Mručí ti mikrofon, to dělá ta mašina tady. Já nejdřív projdu tuhle chodbu, než půjdu samé nahoru, ať se nemám bordel. Pregnante, dík za 17, čau bráško. Vykřičník program ukáže všechny hororové hry, který jsem píčo! Který jsem vybral do hororového šílenství. A další sticky tape, taky pak můžu taky dát zbraň. Jak můžu urychlit proces? No rozbij to. Ne? OK, tady je rusty chain, ale já to nemám jak rozjebat. No musím mít asi nějakou kyselinu nebo něco, to vypadá. Kolik mám ještě saveu? Jeden. Nastříkej do toho. Tyhle, tam je jako solidní chapadlo, mám ho zabít? Kolik mám nábojů? 30. Tak ukaž, jdu se podívat. Energy drinkem. Ne, asi nalej na to energeťák, ten to rozežere. Eat this. Mu to dává damage svíňákovi. Ty vole, ta temnota furt není úplně pryč. Koko. Nastříkej mu do pusy jako soda. Au! Je dead? Dobrý chat. Já jsem říkal, že jsem God Gamer. Jsem zraněnej? Píča, já jsem. Ty máš tady docela málo životů, kurva. Vím, že to bude hodně energeťáků. Jdou ty hry za sebou? Nejsou napsaný v tom seznamu podle pořadí, v jakým je bůh hra. Budu to hrát podle nálady a možná je nebudu hrát všechny. Záleží na tom, jak mi sednou, jak vám sednou. Třeba kdyby vás to nebavilo, tak nebudu hrát jako dvojku tadyhle z toho dílu, že jo, to je jasný. To bzučí nějaký transformátor? Já nevím, co je ty vole, je to škola? Jasně, že tady bude něco takovýho. Tady to vypadá jako jako laborka. Což znamená, že tady asi budu moc udělat kyselinu, abych to rozežral. No jistě. Monstřík!
Kámo, tohle to by se Michalovi z Medmonku nelíbilo. Chat sponzorem dnešního streamu je Twitch, teda kurva. Medmonk.gg/agradus. Ne monster, OK? Jenom prostě jako Medmonk, ty vole, není v téhle hře, že jo? Není tady nic vlevo pro nás. Co takhle zavřít držku? SO2 by sem nehrál ani ve zlé náladě. Já jsem píču, no, takže já si to dám. Uložit, ano. OK, it's recorded. OK, je to nahrané. Antikoncepční prášky Medmonk, smiley face dead. There's nothing left for us here. Medmonk není antikoncepční, nedávej to přítelky a nestříkej potom do ní, OK? Budeš otec, ty vole, a jako Medmonk za to nebude nic odpovědnost. Tak jako pozor. Počkej, rychle. Já se musím dostat k oknu. Kde je ta pálka? Pálka! Cípni! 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 Dobrý, jsou mrtví všichni. Já jsem bůh videoher, ty vole. Pojď se, jak jsem pounil, ani jsem nevystřelil. Určitě mě ani neškrábli. Ona je zase škrábla! Já jdu bez ní, ty vole, to je čůza stupidní. Ona mi žere moje, ona mi pije moje monstříky! That feels great. Ale zase na druhou stranu jsem viděl upskirt, když jsem jí spal do venty, tak asi jako... Mortifia, mnoha... Sparazit, detail, posvít na ně a umřou, jo jo, to je co potřebuji. Dárku dík za 13, Juanesi dík za 49. CDčko, výborně. Používejte jed opatrně. H2SO4, sulfuric acid. H2SO4. Nice. Nemůžeme to níst. Proč to nemůžeš níst, když to je v lahvičce? To je debil. Tak to dej do těch sáč, teda do těch kaps, to určitě neprožere. Quick, the cup is disappearing. Jo, aha, on se rozežere. Honem. 30 sekund, čet, 30 sekund, jinak mi to prožere ruku a zabije mě to. Budu mrzák. Mates, díky za 16. There's nothing left for us here. Já ti zavřu tu tvoji držku. Čas na digit. 10 sekund. Použij to. Rozežráno. Funguje to, no jasně, že to funguje. To je indie Resident Evil, nebo to je můj pocit? To není indie do prdele, kurva, však to vyšlo 2004. To normálně bylo na PlayStation a všechno, ty vole. To je starý, jako, to není vyloženě indie. Ty vole, já jsem si nějak kurva, mám nějaký rozvezaný mic? Když se chvíli upadne. Tak. No to si píš, že tady je něco, ty vole, na to, aby jsme to udělali, kamaráde. Z tohle už se nevyvlíkneš. Zamčeno. Co to bylo? Monstříky. Nabídl byši. This lock looks easy. Klipněte teď někdo to, za chvíli mi upadne. Klipněte to někdo za mě, čete, já to pak chci poslat Erinovi do vole. Král, jsem docela jítnul, tyjo, ten vozíček. Kamaráde, ale kurva. To je fucking raw v té posilce. Tam je vyloženě setkání moderátorů tohle kanálu. Hail to the king, baby. Profesor Walden. Co tu ale dělá? Vypadá to jako, že to je jehla kompasu. Pojďte sem, kundy. Pojď za mnou. Ty vole, on má kudlu, ten zmrt. Ubij ho, píčusa. Počkej, já se vezmu pistoli. Čupko, nenech se zastřelit. Posvítím si na tebe, ty zmrde.
Antrax, díky za 500 korun českých, díky moc ty magore, s takovouhle šťavnatou. Nemůžu se připojit na internet. Internety v roce 2004. Je tady ještě něco? Děkuju. Jsem fakt rád, že mi to vždycky řekne. No tak tady mám akorát ten kompas. Zůstaň tady. Ano, zůstaň tady. Počkej, když ji nechám tu, může na ní někdo pak zaútočit. Co tak nahlas teď to hajzu? Ne. Fyzik si jich za 13, pitko jich za 11. Pré, ona vždycky dostane rány, ty vole, a já nechci plejtovat všechen healing na ní, když stejně nedává moc damage. Jo. Když si bude křičet, tak já pak za ní doběhnu. Je tam taška, ale on říká, že už tam nic není, tak tam nic není. Vruch, už je tu zase. Ty pičo, jaký jumper. Smaž se v pekle. Mám ho. Ale chtěl by to nějaký náboje, kurva, už mám jenom jeden zásobník, ani ne celý. Wave 3. There's something else to do here. This lock looks easy. V skutku vypadá jednoduše. Není ten plešon ze začátku, on tu už asi desátý. Takhle nebude legendary success. Držu mu. Kámo, to si děláš prdel, teď už jsem to skoro měl. To je sračka. Zabij ho! Chuj, on je poblil, kokot. Nevím, jestli tady je nějaký úhyb nebo něco. Fuck him up! A je ono. Dead. Určitě jsem zraněný. No jistě. Čas na monstříka. Nemám monstříka, mám jenom celou lékárnu. Kolik mám saveů? 2, si to radši uložím. Tak. Sorry Vojto, ale už jsme u těch nahých chlápků, co řvou jako o život, okay. Tady máš jeden super klip.